Maná, maná. Maná, maná. Maná, maná. Maná, maná. Maná, maná. Dámy a páni, toto je náš hudobník Marian Čurko. Vítajte, dobrý večer. No, toto je veľmi veľká sála. Ale je vás tu, je vás tu veľa. Dobrý večer ešte raz. Sme veľmi rádi, že ste prišli. Dámy a páni, dovolte mi na úvod povedať pár takých technických informácií. Prvá technická informácia znie. Toto, čo tu uvidíte, je partička. Druhá technická informácia znie, čo je partička. Partička je improvizace. To znamená, že kluci budú improvizovať, co znamená technicky. Tretie vzáte, že nevedia, co budú delať v tomto momente, hej. Ale my vám to chceme dokázať, že to tak je a preto vás potrebujem. Potrebujem, aby ste sa zapájali aktívne, aby ste vymýšľali, aby ste to hercom trošku kazili. Aby sa vám to tak dokázali trošku, že to je skutočne improvizace. To je prvá vec. Druhá vec, máme také hry, kde sa hádá. A máme istých odborníkov v tejto hre, ktorí, keď hádajú, tak im to fakt ide výborne, jednoducho. A tých väčšinou posielame dozadu v niektorom momente a budem veľmi rád teda v prípade, že niekoho z týchto odborníkov pošlem dozadu, RG, že niekto z vás sa k ním pridá. Ideálne nejaká dáma, ktorá naberie odvahu, hej? Ale nemusíte sa báť, fakt ide len o to, aby ste na ňa dávali pozor, hej. Dobre? A do tretice, keby náhodou prišiel taký moment, že by som niekoho z vás poprosil, že dámo, pane, poďte na pódium, súčastnite sa nejakej hry, nemajte z toho strach. Fakt to nemajte strach, fakt to bude príjemný zážitok. Dobre, akože fakt, môžem vám slúbiť, že to bude fakt príjemný zážitok, ak teraz si nerobím vôbec randu, dobre? Dámy a páni, keď sa som dosť na úvod, dovolte, aby som privítal tých najdôležitejších. Pán Igor Chmela, Ondra Sokol, Richard Genzer a Michal Suchánek. Dovolte mi povedať jednu vec na úvod. Ríšo, tak vaši zase nepřijeli. Dovolte mi povedať jednu vec na úvod. My sa samozrejme nevidíme prvýkrát tuto takto na pódiu. Michal urobil vonku takú jednu vec, z ktorej dvaja ľudia nemajú radosť. A to je konkrétne zvukár a ja. Pretože začal hádzať baterky po tej pochodbe.
A jednu z těch baterií, jak jsem si dobře všiml, ještě stále v ruke. Nevím, si... A robí to velmi rafinovaně, lebo tvrdí, že mi chce trafiť gule. Ale ani raz se na mě nepozře, a vždy mi pozře na hlavu a snaží se mi trafiť hlavu. Teď to je kousek. No, ne úplně, ale máš tu baterku v ruku, že zle jsem viděl? Máš. Trošku za toho bojím. Co hovorí, že jsem to zbadal velmi nenápadně, tak jsem zvedavý, že kam to poputuje. No. Dámy a páni, na úvod bychom si mohli dát takovou hru. Čo vám k nej mám povedať? Ja rozdelím hercov do dvoch dvojic a všetko ostatné uvidíte sami. Pretože v princípe... Ja neviem, či nepríde hneď teraz. Nepríde, ale ešte by som si tú baterku šetril, ešte možno príde hra, ktorá skutočne akože teda... Áno, je to tento typ hry. Hra sa menuje Dva v tom a Dva v tom tomto prípade... Ďakujem pekne. Dva v tom, tomto prípade znamenajú, že dvaja v tom sú Ondra spoločne s Richardom a druhý Michal spoločne s Igorom. Veľmi jednoduché zadanie, musia rozprávať stejne ten istý text a synchronizovanie, hej? A my si teraz musíme vymyslieť tému, o čom by mieli viesť dialog. Kto by oni dvaja mieli byť, podľa vás? Dobre, čiže máme doktora a čoho? Len si poďme konkrétne čoho? Ginekolog, to... Čiže to je neuveriteľné, že toto každého nápadne ginekolog a vždy to povie žena. Že vy máte nejakú úchylku na tej... Že keď vám sa... Priznajte sa, že keď vyskočíte na tú kozu, že vám sa to vlastne páči. Neviem, prečo som to povedal. To je úplne jedno. Dobre, chcem povedať to, že niečo iné skúsme vymyslieť. Na ginekolog sme hrali fakt všelijakých rôznych a všelijakých, kde sa hrábali. Ortoped je výborné. Dobre, čiže pán prišiel, povedzme si, že Ondro spoločne s Richardom budú pán, ktorý má umelú nohu a zistili, že teda, že existuje nejaký nový typ, nový typ lepší tej, no, čo to je? Tej umelej nohy k ortopedovi, že teda by chcel podstúpiť operáciu. Dobre, môže byť? Co? Jaj, vy ste nepočúvali vôbec? Ne. Že vy ste pán, ktorý má umelú nohu a vraj teda na ortopédiu prišiel nejaký nový typ, ktorý vám uľahčí život. Čiže pýtate sa doktora, že jaké sú všelijaké... No, no. Jaké sú všelijaké možnosti tej umelej nohy, dobre? A toto je samozrejme Michal spoločne s Igorom, sú pán doktor. Dobre, nech sa páči, dámy a páni, začíname túto hru práve teď. Tak. Dobrý den, pane primázi! Mám špatnou umělou nohu. Jak mi s ní můžete pomoct? Seří! Takhle. Tak. Kdo má nohu? Kdo vám to dělal, pane? Vy, pane primázi. Tak to je v pořádku. To se na tom dělal nohu jednomu pánovi. A ještě mě pobolívají oči, pane primázi. Primázi. O co? Oči! Tak. Helejte se. Já jsem ortopedický lékař. Já mám doma... Doma? Já mám takovou malou skřínku. V té skřínce mám ještě menší skřínce. Já si tam odskočím, mrknu na to a uvidíme, co se s tím dá dělat. Pane primázi, můj pes má taky umělou nohu špatnou. Co mu doporučujete? Utratit.
Ne, dělám si legraci, samozřejmě. Uspat. Uspat, dát ho na operační sál. Já mu to otevřu. Podívám se, jestli ta noha ještě bude moct někdy šlapat. Záleží na tom, co je to za čokla. Jestli je to honík nebo čorač. Jestli je to čokáč, pak nožky nepotřebujeme. Je to honík, pane doktore primáři. Ajajajaj, honíka teda pejsek, který honí. Pejsek, který nekouše, neštěká. Jste v pořádku, pane primáře. Já měl dlouhý večer. Já měl sračku. Dámy a páni, ja vás teraz poprosím o jednu vec. Na tieto kartičky, keby ste napísali vždy dve slova, vieci ideálne, ja neviem napríklad, že, ale nie spoločnej oblasti, to znamená nie kočka a pes, ale kočka a obloha, hej? Čiže niečo úplne, alebo jídlo nejaké, kočka, ale vždy len dve slova. To bola obloha. Poprosím vás, keď vás nenapadne, tak nič, hoci aké dve kombinácie, každý na tú kartičku vždy len tie dve slova. Rozdielte to čiarkou, ak môžem poprosiť. Čiže napísať, čo vás napadne, hej? Pošlite to ďalej. No tak, akože ne každý z nich má napísať kočka. Nie každý, nie. Iné, samozrejme, hej? Rôzne iné kombinácie. Keď vás len napadne, keď nie, podajte to ďalej, ja si to potom, vždy to potom otočte, samozrejme, a keď to bude plné, tak mi to dajte. Dobre, potom na konci. Vyskúšame takú úplne novú hru v tejto ostrave. OK. Dobre, dámy a páni, dáme si teraz druhú hru, ktorá sa menuje poezie. Ale ja by som bol teraz rád, keby sme si nedali tu dokončovací poezie, to znamená, nedokončujete verš, ale každý sám vytvorí verš, dobre? To znamená, dáme si nám veľmi... Čo je Richard? Milujem túhle tú hru. Myslím si, že tá, čo bude následovať, to miluješ viac. Brechtovú divadlo. No, čiže poďme si vymyslieť tému, o čom by ste chceli slyšať peknou básničku. Respektíve, vymyslíme si názov tej básničky. Môže to byť fakt niečo pekné, romantické, ale malo by to byť niečo neúplne typické, hej? Napríklad láska na prvý pohľad, ale nejak trošku mierne pomenené niečím, hej? Tak skúste, čo vás napadne. Imigrant. Básnička imigrant. Jem vrzli dveře, vrzli v pantu, přišla tlupa imigrantů. No, čekali, to je pekný začátek. Dali by se také to něco zkusit, čiročeně? No tak teď už bych dal si něco jiného. Dobré, tak zkusme něco jiné. O čem byste chtěli slyšet básničku? Ale, ako? To by som tieto ničo, já vím, či vyťahoval zrovna. Někoho som pobavil, ale tieto dny by som radšej to dá, akože skúsme také něco kultivovanejšie, nevím asi... něco. Ako? Bejskovi, ktorú o nohu prišiel. Vy ste tu, ako tu žijete v Ostrave? V pohode ináč? No je akože dobre, ja sa len pýtam, akože, lebo mňa prvé, čo napadlo, tak je také brutál. Dobre, čiže o bejskovi, ktorý o nohu prišiel, je krásna básnička.
OK, dobre, je to super, akože je to super názov na vesničku. Začneme, ak môžem poprosiť, tak začneme od Ondru, pôjdeme k Richardovi, k Michalovi, k Igorovi, vo veľmi príjemnom a pokojnom tempe, kde kľúci teda musí udelať jednu jedinou vec, vždy musia povedať jeden krátky verš tej básničky a potom ako keby opticky podávajú slovo tomu ďalšiemu a ten v tej básničke aj ideovo, aj obsahovo by mal nejakým spôsobom pokračovať, ak to samozrejme sa podarí. Dámy a páni, nech sa páči, začal sa hra, ktorá sa menuje Poézia a tému poznáme. Ďakujeme. Od koho začínáme? Od teba, prepáč. Aha, pardon. To je hovno, pak jdu já, ty vole. A ještě jednou, pardon, o pejskovi, který o, přišel o nohu. O nožičku. Který o nohu přišel. O nohu, no. Aha, tak jo. Marian, tak ještě raz to začneme, dobré? Čiže, dámy a páni, nech se páči, začíná se básnička o pejskovi, který přišel o nohu. Josef Kráčmera o pejskovi, který o nožičku přišel. Vyběhnul dnes Alík ven, dnes je jeho velký den. Přišel Alík o nožku, vzalo mu to i punčošku. Byl to pejsek buzerant, avšak žádný emigrant. Nemohu chránit hranici, nemohu. Neb v kotce jsem přišel o nohu. Byl to průčík Tvrdel, co v kotci natrhl mi. Jak se říká u psů prdel? Čumáček. Je to stejně nechutný, ale to aspoň z druhé strany, vole. Jak Alík přišel od Labku? Jak? To bylo tak. Po městě jel tramvaják a volal, ahoj Alíčku, teď ujedu ti nožičku. Alíček mu nevěřil. Tramvajáka prověřil. Když se tramvaj blížila, ta bestie tam skočila. Strčila tam nožičku. No pokračuj, geníčku. Alíček už se nebojí, i když nemá pohybové ústrojí. S tramvajákem začali slavit, psí řečí začali se bavit. Hafity, hafity, haf, haf, haf. V tom přišel lesník a piv paf. Tak jsem prohrál. A tak Alík třínohý teď mrtvý je a povídá si s bohy. A já bych řekl s bohem, básničko. Rád bych vymyslel na to nějaký rým, však nejde mi to,
Nevadí. Zkuste si něco domyslet, co by se třeba rýmovalo na Alíka nebo na jeho ujetou tlapičku. Neboť tramvajáka už jsme tady projeli. A tak říkám, tato básnička je už u samého konce. Chci zakončit jí důstojně, dát jí nějaké, kurva, dobré proporce. Ale myslím, řeknu to takhle narovno, tahle báseň stojí za hovno. Tento syndrom my poznáme, volá sa, že nechaj Igora mluvit. I vieš čo, mám takú novú hrutu, ale ešte predtým by som sa... Ja si nejmi sluchátka, nejmi niekoho sebou. Ja by som sa fakt rád spýtal na tú teóriu, lebo to som celkom nepochopil a sme to len tak rýchlo prešli. To fakt myslíš si, že keď niekto pláče a že je smutný, že je automaticky nadržený? Jestli môžu mluviť ja ze svých skúšeností. Je to tak. Ty pak řekl, že má kytaru, ty vole. Já tomu nerozumím, ale že... To znamená, že ty, keď to vidíš... To chodil nějakou... v Praze v 80. letech, ten spartakiádní vrah, ty vole. No ne, když máš kytaru, tak nejsi nadržený, protože hraješ na kytaru a lidi tě obdivují, jako můžeš hezky na kytaru, ty vole. Předtím si řekl, že jsi nadržený, tak máš kytaru, ne, že ne, já jsem říkal, že když jsi nadržený, přeci nemáš kytaru a nehraješ na kytaru. A proč o tom mluvil? No, protože když máš kytaru, nejsi nadržený. Proč jsi mluvil o tom, o kytaře, ty vole, teda? Chtěl jsem dát protipol tomu, že pláčeš, vole, jsi smutný. A napadlo mě jenom kytara, protože kurva na harfu neumím, vole. Já len mám pocit, že... Ty jsi třeba podíval na zprávy na televizní noviny a druhý den si říkal, no po hospodě, tyjo, včera ve zprávách, já jsem viděl, byly záběry normálně u maďarských hranic, jako strašná spousta nadržených Syřanů. Tam to je jinak, tyhle, tam jsou k tomu donucení. Aby byli nadržení? Já jsem si asi v půlce toho... Já vám prostě řeknu, že mezi... Jo, jasně, ty vole, tak on někdo zahrnul v kanálu La Manche, ty vole, a zbytek té rodiny je nadržený, protože pláče, ty vole. Ano, stejská se jim... Co je... Já vám řeknu, že prostě být romantik mezi váma třema je úplně na hovno, prostě, vole. Prostě nejde. Je to prostě smutek. Nadrženost je smutek. A vím, o čem mluvím, vole. Takhle se losuje sportka v Bratislavě. No. Počúvajte, no, ja som takú, vymysleli sme si takú novú hru, že po jednom by ste si mali sem prísť, ja to budem len takto nejako toto, vytiahnuci z tohto osudí jedno. Proč mi to pripomína Absolonovou? To asi ten šnek. No to je losovací buben, ty vole. Vyťahnite si, Iggy, ak ťa môžem poprosiť, začni ty, skúsi vyťahnuť jedno, prečítať mi to, ja si tam napíšem na to, že Igor. Tam sú vždy dve slová len, vysvetlím pravidla hry. Mám to vytáhnout, nebo... Máš to vytáhnout, vytáhnout rukou. Prečítať tie dve mená a mali by si na to vymysleť príslovie, porekadlo, alebo... Tie dve slova dostať do príslovia, porekadla, alebo pranostiky. Tak to radši vytáhnu kytaru, ty vole. Je to úplne, nikdy sme to nehráli. Už som sa smutnej, ty vole. Skús to len prečítať, prosím ťa. Čevapčičí koncert. Čevapčičia koncert. Môžeš z toho urobiť príslovie, porekadlo, alebo pranostiku. Hej? Dobre, ja si píšem, že Igor, toto je číslo 1, Iggy. To už mám říkať teďka? Nie, ešte si sadni, teraz si každý vyťahne. Koncert Čevapčičí. Dobre, čte? Kalhotky, Coca-Cola. Kalhotky, Coca-Cola je 2 a to je Geňa. Dobre. Michal, teraz teba... Vidím, Michal, že nerozumieš asi, že čo chcem. Komár síra.
Komár síra, no. Rozumíš, či nerozumíš zatím, čo? Jako jak se do lesa komár, tak se z lesa síra? Ano, ano, ale mělo by to mít nějakou logiku. Mělo by to mít jak se do lesa komár? Mělo by to mít nějakou, jakože vytvořit nové porekadlo, jak keby, chápeš? Z brusu nové. Může to být dokonce i pekné něco, nemusí to být jen vtipné, může to být i celkom zaujímavé. Prepač. Okurka, letadlo. No. Tyba, to jsem si myslel, že mám nejhorší, tybo. No není, no. Je to úplně nová hra a vlastně dost ťažká, lebo musí, fakt teda, já to ještě raz prečítám. Tak samozřejmě dost ťažká a dost blbá. Prečo? A my musíme na tohle vymyslet přísloví. No. A to je celý. Jako. Aha, je to přísloví. A musíme ho pak vysvětlit, nebo ne? No to bychom měli pochopit z toho. Aha, tak a když už jsem hotový, tak můžu to říct? No. Lepší okurka v hrsti než letadlo na střeši. Chtěl jsem nahradit komára a síru něčím lepším. Je tady horník a ucho. Lepší horník v hrsti, než ucho na střeše. Jasně, no. Tak dlouho horník leze do díry, až mu to ucho utrhne. Vidíš, to si úplně zbrusu, no? Richard, máš něco, že kalhotky a Coca-Cola? Dámhle, já jsem to teďko měl, počkej, nech mi, počkej. Dobré, Iggy, ty máš něco? Já mám koncert a Čevapčičí. No, tak když zpěvačka na koncertě křičí, tak z ní vytáhni to čevapčičí. OK. Richard? Moment, Vato, mě počkej, já se musím vlejt. Kam jdeš? Nechceš gitaru? Ty Vato, měl mě zblbnout ten horník, ty vole. Tak zkuste si ještě po jednom vytěhnout, když tam je jedna várka. Iggy, jak tě můžem poprosit, tak nemusím to ani asi to písat tím pádem. Jo, už mám. Ano? Prepač, ty jsi mal kalhotky a Coca-Cola, hej? Jo. Stokrát Coca-Cola umořila kalhotky. To bylo to prilácné. Stokrát to je lahev od Coca-Cola. Ne, jakože se... Já myslím, že se povčíješ, jako... Tak to je, co se v tom případě říká moc Coca-Cola, kalhotčiny, smrt. Ještě se říká kalhotky s Coca-Colou. No ještě tam něco máte, napadne vás něco? Tady mám něco nečitelného. Počkej, já jsem to také jsem ti asi nedal. No, tak jsem tohle, to se dá přečíst. Duha a žirafa. Ale dobré, tak máte to ještě nějaké na výběr? Sekundu. Nevyznam škola. Napadlo jenom tady vlkodlak a žebřík, ty vole. Si tým vlkodlak, ale žebříkovi nevěří, ale ty vole. Co, nič? Já vás nebudem trápit, tak... Co jsi to řek? Si tý vlkodlakovi žebřík nevěří, tak... Je to vole, tak takhle se to dělá, ty přísloví. Prostě do toho normálního přísloví mrdneš ty dvě slova. Tady mám ještě jedno, já vám ukážu, že to jde. Květináč a gumička. No. Tolko se chodí s květináčem. Po vodu a ještě práskne gumička na gatech, ne? No, to je jeden jako bez květináče, bez gumičkou, druhý jako bez gumičky za květináč, ty vole. No, přesně, to je ono. No, přesně tak, to se tak dobře. No dobré, kašleme na tuto hru. Vidíš, že se to děkujem. Ale použili jsme něco. Já už vím květináč a gumička. No. Jdeš s květináčem po gumičce. Ještě jednou? Jdeš s květináčem po gumičce. To je vtipný.
Jdeš s křížkem po funuse. A to mi přijde mnohem lepší a vtipnější, než to první, co jsem řekl. Jdeš s květináčem... A můžeš mě to přísloví vysvětlit? Ono to má i opačně, jdeš s gumičkou po květináči, ono to vlastně je opačně. Protože první se jako užívá, že máš jakoby pubertu, gumičky, používáš tohle a pak seš mrtvej a seš po květináči. Logiku to má. Jasně, ty vole, vlastně jako mladý gumičky, starý květináče. Takže ty jsi to pochopil jako jediný. Jasně. Gumička rovnic květináče. Přesně tak, no. Květináč musí, gumička může. Dámy a páni, jak sa partička začína, tak sa aj končí. Dnes pre nás učikovali pán Ondra Sokol, Michal Suchánek, Richard Gencer, Igor Kvelá, tu to im hral pán Marian Čunko. Ďakujeme veľmi pekne, Ostrava!